Posloucháš podcast časopisu Sluníčko? Pohádky od maminky. Napsala Jana Potužníková, čte Marika Šoposká. Pro nemocné děti. Toho dne si Honzík nechtěl hrát. Nechtěl ani jíst a pít. Nebavily ho pohádky ani autíčka, dokonce ani stavebnice. Nejraději by celý den ležel, spinkal a tulil se k mámě. Honzíku, ty budeš nemocný. Povzdechla si maminka, když to všechno viděla, a sáhla mu na čelo. Páni, ty jsi horký. Ty jsi opravdu nemocný. Honzík se na ní smutně usmál. Neboj, to bude dobré. Dala mu maminka pusu na horké čelo. Slyšel jsi někdy o zdravěnce? Zeptala se ho, ale Honzík zakroutil hlavou. Tak to ti o ní musím hned povědět, rozhodla se maminka. Uložila Honzíka do postýlky, přikryla ho hezky až po bradu a pustila se do vyprávění. Víš, zdravěnka, to je taková holčička. Malá holčička s duhovou sukínkou, velkýma hnědýma očima a vlasy rudými jako vlčí máky. Říká se, že se narodila tam, kde se duha dotýká země a že je kouzelná. Tahle zdravěnka totiž chodí za všemi nemocnými dětmi a pomáhá jim uzdravit se. Proto se také jmenuje zdravěnka, víš? A přijde i ke mně, mami? Zeptal se unavený Honzík a moc si přál zase běhat venku, lézt po prolézačkách nebo jezdit na koloběžce. Já nechci být nemocný. Ale to víš, že přijde. Chodívá v noci. Až tu budeš sám, sedne si k tobě na peřinku, hned tady přímo pod bradou, a bude ti foukat na čelo tak dlouho, dokud teplota neodejde. Když máš kašel, fouká zase tak dlouho, dokud nezmizí i poslední zakašlání. Zdravěnka umí vyhnat i rýmu. Zdravěnka prostě uzdravuje. Vyprávěla maminka a ani si nevšimla, že Honzík zatím usnul. Bude se mu zdát o zdravěnce? Kdo ví? Maminka zhasla a odešla z pokoje. Ale sotva se za ní zavřely dveře, ozvalo se. Honzíku? Haló? Honzíku, spíš? Honzík nevěděl, kdo to na něj volá, ale nespal. Proto jen zavrtěl hlavou a čekal, co bude dál. Smím si k tobě sednout? Ptal se dál hlásek, který mohl patřit jen jediné bytosti. Ty jsi zdravěnka? Zeptal se Honzík, když se mu malá holčička uvelebila na peřině. Ano, to jsem. A proč nemáš duhu na sukínce? Zajímalo Honzíka. Ale mám. Jen skoro není vidět. Je úplně slabonká. Stejně jako ty. Čím budeš zdravější, tím víc bude duha zase vidět. A až uvidíš ty nejjasnější barvy na světě, budeme vědět, že zase můžeš chodit na hřiště. A budeš na mě foukat? Ptal se Honzík dál. Zdravěnka se na něj jenom usmála. Pohladila ho svou maličkatou rukou po bradě a Honzík najednou usnul. Co se dělo pak, si Honzík nepamatoval. Ale ráno mu bylo hned lépe. Mami, byla u mě zdravěnka. Chlubil se, sotva za ním maminka přišla ráno do pokoje. A jak ti je? Ptala se ho hned maminka. Dobře, už určitě můžu ven. Spěchal Honzík z peřin, ale maminka ho hned zase přikryla. Kde pak? Tak rychle ani zdravěnka uzdravovat neumí. Musíme ještě počkat. A tak Honzík strávil den v postýlce. Maminka mu dávala obklady proti teplotě i kašli, četla mu spoustu pohádek a společně se pokusili nakreslit zdravěnku. Holčičku s duhovou sukínkou, hnědýma očima a vlasy rudými jako vlčí máky.
přišel večer a Honzík se už moc těšil, až bude zase spát. Tedy on spal i po obědě, ale po obědě Zdravěnka nepřišla. Za to v noci tam byla hned. A Honzík si všiml, že barvy na její sukínce jsou vidět o moc víc. Chvíli si spolu povídali o dětech, kterým Zdravěnka už pomohla z postýlky ven. Prý je nemocná i Eliška z vedlejší ulice a Zuzanka s Marečkem, které znal Honzík z hřiště. I k nim Zdravěnka každou noc chodila. Honzík si chtěl povídat také o Duze a jejich barvách a měl ještě tolik otázek. A holčička s barevnou sukínkou na ně odpovídala a odpovídala. A pak najednou foukla a Honzík usnul. A pak foukala pořád dál a dál, aby odfoukla teplotu a kašel, dokonce i rýmu odfoukávala, aby mu bylo líp. Zdravěnka a Honzík se tak potkávali celých 5 nocí. Zdravěnčina sukínka byla pořád pestřejší a pestřejší, až o té 5. noci byla pestrá tak, že se Honzík nemohl na jasné barvy ani dívat, jak zářily. Už jsi zdravý, Honzíku, už můžeš z postýlky. Vidíš moji sukínku? Nejjasnější barvy na světě, jak jsem slíbila. A zítra, když maminka dovolí, možná můžeš už na chvilinku ven, co ty na to? Usmála se na něj Zdravěnka naposledy, roztočila svou duhovou sukínku a odtančila k dalším nemocným dětem. A Honzík s maminkou šel hned druhý den na procházku. A pak na hřiště a další den mohl skákat, běhat a dokonce i jezdit na koloběžce. Holčička Zdravěnka ho totiž uzdravila přesně tak, jak slíbila.